Po boku režiséra světového jména Miloše Formana prožila 23 let. O tom, jak zajímavé byly, napsala knížku Nalakuj to na růžovo. Je taky o tom, jaký bylo, když její muž před více než 3 lety odešel a jak se s tím pere. Spisovatelka, scénáristka Martina Formanová, mým úterním hostem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den, dobré ráno. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí. Osobnost Plus. Dokončila jste scénář na českém filmu Sestry s panem Hřebejkem. Dopsala jste českou knížku Nalakuj to na růžovo. Netáhne vás to teď po odchodu manžela vlastně víc sem do Čech? Tak což o tom, mě to sem táhlo vždycky, ale jako nevím, jestli to zrovna je náhoda, že ta knížka vyšla, když jsem dopsala ten scénář, respektive ten scénář byl dopsaný dřív a teď jsme se jako právě dozvěděli, že možná to budeme muset s tím počkat až na příští rok, takže já si myslím, že se tady budu objevovat docela často. A prozraďte, jestli vám nevadí taková relativně intimní otázka. Už jste si po odchodu svého muže zvykla, že nemusíte se nikomu přizpůsobovat, jste úplně volná? Tak já si na to zvykám, ono, že ty první třeba 2 roky nebo přes rok jako člověk byl takový, že neměl ani chuť nikam moc chodit a tak dále. A když pak jsem si řekla, že teda bych se zase nějak vrhla do života, tak přišla pandemie, takže jsem se musela naopak vrátit zpátky do lesa a do našeho domu teda v Connecticutu, takže člověk tam prožil další rok a půl a tak teď si tak pomalu zvykám na ten pocit. A v tom obrovském domě v Connecticutu, tam jste byla úplně sama? Tak oni se tam synové občas tak nějak objevovali a pak vlastně během té pandemie byli doma, protože všechno bylo přes Zoom nebo přes internet, takže tam byli se mnou a tak pomalu si na to zvykám, no. Bylo to těžké zvykání? Bylo, no, tak člověk si vlastně neumí představit, jak bude zaskočený. Říká Martina Formanová u nás na Českém rozhlase Plus. Zajímalo mě, jestli vám ta nabitá svoboda přináší v tuto chvíli, to znamená už 3 roky poté, spíš smutek nebo takovou tu radostnou motivaci, kdy máte chuť se vrhat do nových věcí? Mm-hmm. Tak bych řekla pravdu, ono po té pandemii, a než bych jako všechno chtěla nějak svalovat na ní nebo vázat na tu zkušenost, kterou jsme teda prožili společně, ale já vlastně pořád ještě nevím, co je to normální život, protože říkám, prvně jsem prožila takový dlouhý období toho trápení a pak zase jako přišla tady ta pecka, takže jsem opravdu si teprve zvykám, pro mě třeba to, že najednou jsem mohla jít sem asi týden, než jsem odlítala do České republiky, tak se otevřely v Americe nebo v New Yorku tedy kluby pro stand-up a restaurace i vevnitř bez nějakých jako opatření nebo restrikcí, takže já se tak pomalu teprve zvykám na toto všechno. Hezký citát na dané téma, o kterém jsme mluvili z vaší knížky. Najednou jsou závory pryč a přede mnou nedozírná pláň, na které budu muset nakonec vytyčit mantinely svého nového života, jste napsala. Ty mantinely, alespoň některé z nich, už víte? Tak je to asi tak, že já vlastně jsem člověk, který má rád nějaký řád a je pravda, že třeba když jsem byla s Milošem, tak vlastně hodně věcí bylo daný tím, že jsem věděla, že chci být doma, v kolik dělám večeři, tady všechny takový ty rituály, které člověku zase dávaly takový komfort, že výborně, dneska mě to pěkně vyšlo, dneska jsem zvládla to a to. A takže on ten pocit, že vlastně nemusíte nic dělat a že můžete dělat cokoliv, je svým způsobem takový jako omračující a až trošku jako vás to tak udeří. A takže já jsem postupně si začala vytyčovat nějaký svůj denní režim a je to vlastně, že přes týden píšu, jsem v Connecticutu a pak na víkend jezdím do New Yorku a
tam bych chtěla zase dělat ty stand-up vystoupení a tak, takže mám takový plán. Obecně jsou ženy, kterým se líbí svoboda a dali by za ní cokoliv, a pak jsou ženy, které baví být vlastně tou partěčkou, která je podporou svému muži. Vy jste obojí? Tak já spíš, já nevím, jako zatím si neumím představit nějaký nový vztah, kde bych byla partiačkou, ale vlastně to je jediná pro mě varianta, že bych, pokud bych si někdy někoho našla, tak že by to byl vztah, který takhle jako funguje, jak to fungovalo s tím Milošem, a samozřejmě nemyslím, že by člověk znovu jako mohl zopakovat to samé, ale spíš si myslím, že by to musel být vztah, kde se cítím volná a zároveň prostě člověk dělá ty věci dobrovolně. Já vlastně jako nejsem svou podstatou příliš submisivní. Já jsem docela takový asi nezávislý člověk, a ten fakt, že k tomu Milošovi jsem byla velice submisivní, bylo, jelikož jsem si ho strašně vážila, a taky jsem prostě postupně zjišťovala, že fakt ty rozhodnutí dělá dobře, takže je víceméně následuju doteď. Ne, není tady riziko, že prostě na každého dalšího muže ve svém životě se budete dívat takovým tím porovnávacím pohledem s Milošem Formanem, a pokud jde o sílu osobnosti, tak vlastně šance, že byste někoho srovnatelného mohla najít, je mizivá. Tak se nedá nic dělat, ale tak říkám zase na druhou stranu, mám spoustu skvělých přátel a syny a práci, kterou mám ráda a tak dále, takže jako zase to nějak tak nehrotím. No. A když říkáte, mám práci, kterou mám ráda, tak já jsem zatím pochytala, že jste, pokud jde o práci, taková mnohasměrná. Tak co to je, když řeknete, mám práci, která mě baví? Která to je z těch vašich prací? Tak vlastně nejvíc je to určitě psaní, a musím říct, že to psaní knížek je pro mě strašně naplňující v tom, že tam vlastně drtivou většinu věcí jsou pod mou kontrolou, včetně kdy to dokončím. Ale že jo, mám i já vlastně s panem Ledererem, s mým nakladatelem, už jsem asi skoro 20 let, nebo jak dlouho, vydala jsem u něho vlastně všechny svoje knížky, všech 8, takže jako my máme hrozně pěknou spolupráci, a on už ví, že když dopisuju knížku, že už kdy může zhruba objednat tiskárnu, a jde to všechno jako hrozně hezky, a to mě na tom strašně baví, včetně toho, že vybíráme společně, jak bude vypadat titulní stránka a tak dále. Samozřejmě u scénáře tam jako máte tu možnost prostě ovlivnit ty věci opravdu limitovanou, takže a pořád se na něco čeká, různé jsou zvraty a tak dále, ale tak to je taky to, co vlastně teprve učím být v tom trpělivá. No a ten stand-up, to je koníček, to je opravdu jenom vlastně pro mě taková asi taková třešnička na dortu, že a nevím, co to mám za povahu, že mě jako vlastně baví ten, cítí ten adrenalin toho, že jdete do něčeho, kde se můžete naprosto ztrapnit. Já jsem si prohlédla ten váš záznam ze stand-upu z New Yorkského divadla, a říkala jsem si, primárně jste odvážná žena. Stálo to hodně sil prostě předstoupit tam před ty lidi a být vtipná? Tak jak říkám, musí ve mně být nějaká část prostě mé osobnosti, která touží po dobrodružství. Ale pravda je ta, že těsně před tím vystoupením člověk má pocit, že nebo já jsem měla pocit, že ježišmarja, teď si vůbec nemůžu vzpomenout, co tam mám říkat. Vůbec jak jdou ty věci za sebou, mám pocit, že nemluvím anglicky, ale ani česky, prostě jsem úplně vyřízená. A to jako trvá chvilinku, a pak vlastně člověk jde na to jeviště, ale já musím říct, že škoda, že ty záznamy jsou samozřejmě pořizovaný, nebo ne samozřejmě, ale jsou pořizovaný ten první den, kdy dělám jako nějaký nový výstup, takže člověk má pocit, že to tam ještě na různých místech drhne a tak dále.
ale... No a jaká část z toho vystoupení je vaše improvizace? Nebo to jedete přesně podle scénáře, jak jste si ho napsala? No, právě, že bohužel často nejedu přesně podle toho scénáře, jak jsem si ho napsala. To je právě to, že člověk to číslo, že ho napíše a teď si tam vybrousíte prostě všechno, jak to mají po sobě, jak to navazuje, kde bude pauza, kde tohle. A pak člověk přijde a najednou třeba i podvědomě zamění nějaký slovo a teď samozřejmě v tom textu a zvlášť to je takový malý útvar, kde vlastně fakt to musí být velice jako precizně prostě připravený, aby to všechno navazovalo. Takže to všechno se učím, ale opět jako mě to baví, je to pro mě nějaká výzva a výborný je, že i když se ztrapním, tak se to vlastně nikdo moc nedozví, tak třeba ty kamarádi, kteří tam přijdou na mě podívat, ale jinak... Martina Formanová u nás v Osobnosti plus. Nemáte v souvislosti se stand-up komedii nějaké zlé sny ve stylu, já to budu říkat, a lidi se vůbec nezasmějou, nebo něco takového? Tak to nemám. Já mám teda pořád sen, možná, že to přijde nějak později, protože mně se ještě pořád někdy stává, že se mně zdá, že stojím na schodech na FAMU a dívám se do indexu a nemůžu, jako vůbec nevím, kdo ty předměty učí, kde bych měla dostat zápočet, co pro to mám udělat. A nyní mi právě připomněli spolužáci, naše spolužečka Olda Dabrovská vyprávěla Honcovi Hřebejkovi, jak já jsem vždycky v době, kdy jsem nechodila příliš do školy, protože jsem měla takový showbiznisový období tam. A když jsem se objevila, tak kohokoliv dospělého jsem viděla na schodech, tak jsem na něj volala, já už to pro vás píšu. Jako zpřed a on za mě říkal, jako je to pravda, stalo se, a říkám, jo, já si to pamatuju. A někteří odpovídali, ale tento semestr já vás neučím, Martino. Pojďme k tomu vašemu scénáři, k filmu Sestry, o kterém jste řekla, že se tady pravděpodobně posune. To bylo, jak oslovil vás pan Hřebejk, abyste mu napsala scénář, anebo jste napsala scénář a vyhlídla jste si Hřebejka, aby to natočila? Tak bylo to tak, že já jsem vlastně hrozně chtěla zkusit udělat nějakou adaptaci té své první knížky autobiografické Skladatelka voněvého prádla a začala jsem prostě to psát a měla jsem spoustu začátků a vždycky se to tak nějak jako někde zadrhlo a pak jsem byla v Praze a potkala jsem se se svým spolužákem vlastně a kamarádem Petrem Jarchovským a začala jsem o tom projektu vyprávět a vlastně jsme si nějak domluvili, že by přiletěl za mnou a že bychom si na to sedli a zkusili jako vymyslet. A byla to úplně úžasná spolupráce, taková jako hrozně, musím říct, přirozená, protože on vždycky něco naťuk a já jsem říkala, no jo, a to máš pravdu, kdy tak to vlastně bylo, nebo... Takže já vlastně i tady v té poslední knižce ten celý proces tak nějak popisuju, jak to šlo a takže jsme se dostali prostě, že jsem teda eventuálně, on tam se mnou pobyl, jenom jsme nějak si řekli tu kostru toho scénáře a já jsem pak si tedy sedla a prostě psala jsem a pak nějak, když jsem to dopsala, tak byl zrovna Honza Hřebejk v New Yorku a když odjeli, jak jsme se potkali i s jeho paní Lenkou, a tak já jsem mu dala ten scénář, protože on jako jsem si říkala, že i taky to vzniklo tím, jak jsem s Petrem Jarchovským dělala na tom scénáři, že on vždycky říkal, no my to máme s Honcou, takže hned se mě to jako v hlavě vlastně začalo připravovat, že my to budeme mít s Honcou taky tak. No jenom, že co se stalo, teda tak jsem mu dala ten scénář a on ráno, když přistal v Praze, tak mě zatextoval, že jo, že by to jako dělal rád, tak to jsem měla obrovskou radost. A pak to vlastně takhle jako šlo i, že jsem to nabídla jako Český televizi a tam šéf té jedné producence skupiny Josef Vývek jako řekl, že jo, že jim by se taky líbilo, že by do toho šli. Pak jsme oslovili Rudu Biermana, filmového producenta, takže ono se to tak krásně... Samo se to nabalovalo dál, ale mimochodem všimla jste si toho, že režiséra Jana Hřebejka, zdá se alespoň podle jeho veřejných vystoupení, hodně trápí politická situace v Česku. A ptám se prostě vás taky? Tak
Mě taky, ale jako já se tak nějak zdráhám prostě se ke všemu vyslovovat, protože jsem tady týden a mám pocit, že to pak vždycky zní hrozně, možná až tak trochu jako agresivně nebo nafoukaně, že prostě tady přijedu a budu kibicovat, co má nebo nemá kdo dělat. Ale tu tak situaci já se... můžete sledovat přes sociální sítě. Jo, to jasno, samozřejmě. Takže víte to je... o tom nejspíš mnohem víc, než mnozí, kteří žijí tady. To je pravda, já to sleduju, jako já teda hrozně jsem vlastně sleduju i některé pořady Českého rádia, některé pořady České televize, jako já jsem velmi, teda se snažím udržovat v obraze. Já, jako já to vím, taky mě to mrzí, tak já jsem prožívala velice i tu situaci v Americe, tak teď jsem ráda, že si myslím, že tam máme slušného člověka jako prezidenta, který opravdu během toho, když nastoupil do úřadu a ještě byla ta pandemie, pro mě to bylo hrozně důležité, že on se jako měl empatii k těm lidem a dokázal je podržet. To je pro mě jedna z velmi podstatných věcí u prezidenta. Tak k Americe se určitě ještě dostaneme. Ale mě by zajímalo teď, jaký náhled máte doopravdy na tu situaci v Česku. Tak já bych si přála, aby tady jako byla ta situace lepší, no, ale nevím, co v tom udělat. Já akorát chodím volit prezidenta, jinak nemůžu. Já nevím, jestli vlastně můžu, možná bych mohla volit i do Senátu a tak, ale to nevím, jestli se volí v zahraničí. No ale vy máte české i americké občanství, rozumím tomu ano. Dobře, takže volit můžete. Ano. Píšete na sociálních sítích sama o sobě, že jste liberálka. Ano. Co to obnáší být liberálka v Americe? Tak znamená to, že jste například pro nějakou registraci zbraní. Jako já vím, že vždycky se z toho udělá, že, jako, že to jde o nějaké okrádání osobní svobody těch majitelů zbraní, ale já si myslím, že to vůbec tak být nemusí. Akorát si myslím, že možná nepotřebuje někdo s takový ty, nevím, jak se to jmenuje, pušky, nebo ty s těma opakovanýma, s tím opakovaným nabíjením, no, a tak dále. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že já si myslím, že by žena měla mít možnost si zvolit, jestli jako chce, jestli chce, když je těhotná, si to dítě nechat nebo nenechat. Jako, to teda paradoxní, že to říkám, já jsem nemohla otěhotnit tak strašně dlouho, takže já jsem nikdy před tou volbou nestála, ale myslím si, že žena by měla mít tu možnost. Co je tam ještě, jako jsme víc sociálně asi orientovaní, že by měla být, podle mě by měla být zdravotní péče pro všechny a tak dále. Tak to jste vybrala shodou okolností doopravdy ta stěžení témata, ve kterých se liší u vás konzervativci a demokraté. Ale necítíte nějaké hrátky demokratů s přílišnou levicovostí, alespoň v tom americkém kontextu. Ano, ano, no já s váma naprosto souhlasím a já musím říct, že pro mě třeba takový to ultralevicový křídlo, jestli se tak dá nazvat, demokratické strany, jako je něco, co mě taky jako není vlastní. Jo. Tak, a nekouká to je s nimi třeba ta Kamala Harris? Víte, já si taky myslím, že jako lidi se vyvíjí a že to nemusí být, myslím si, že byla asi víc jako ultralevicovější, ale věřím, že i to spojení s tím prezidentem Bidenem, který je takový opravdu takový ten středový politik, tak že to bude fungovat. Tak evidentně jim to spolu funguje, ale v okamžiku, kdyby Kamala Harris se stala americkou prezidentkou s tím, jak politicky je propojená na ty takzvané progresivisty, tak byla by to dobrá zpráva pro Ameriku? To bychom taky viděli, víte, oni někdy jako, a teď to nevím, jestli to bude vyznívat, jak to myslím, ale oni taky někdy potom ty lidi, když se dostanou do těch funkcí, tak trošku změní ten svůj, bych řekla, tu politiku, kterou vykonávají, jako podívejte se třeba na ten nejvyšší soud, na ten Supreme Court, tak vlastně dva poslední soudci byli jmenovaní Donaldem Trumpem a potom v těch soudních žalobách, kdy si
Trump stěžoval na to, že byl nějakým podvodem teda připraven o vítězství, tak vlastně ten nejvyšší soud se postavil proti němu, jakože i vlastně ty lidi, který třeba byli ve své kariéře velmi konzervativní, tak najednou, když se dostanou do té role, že opravdu už nemusí, jakože tam jedna z těch výhod těch nejvyšších soudců, že oni jsou neodvolatelní, takže jakmile se tam dostanete, tak už nemusíte nikomu se bát toho, že vás... Nebude to znovu. No, přesně tak. Takže... A prostě ty soudci se postavili na stranu, co věřím, že byla pravda a... Martina, tady se hodně psalo a myslím, že nejen tady, četla jsem to taky v řadě konzervativních amerických médií o takových těch progresivistických útocích na lidi s konzervativním náhledem na svět. Na vysokých školách profesoři konzervativní už jsou v podstatě výjimkou nebo se bojí o tom mluvit. Ve vědeckých kruzích je to velmi podobné. Tam, když je někdo konzervativec, tak se dnes snaží, aby o tom nikdo nevěděl. Není tohle úplně zvrácené pro Ameriku, která vlastně vyrostla na tom, že tam kdokoliv si mohl myslet a říkat cokoliv? Mm-hmm. No tak... Jako ty změny prostě je pravda, že ne se všema teda taky souhlasím a taky já třeba musím říct, že mě hrozně vadí takový to vchození do minulosti a teď nemyslím, když se jedná o nějaký opravdu trestný čin, ale... Omlouvání se za otroctví. Což si myslím, že by se dalo třeba vyřešit úplně jinak, ale i taková ta snaha jako bourat sochy a stříhat do starých filmů a do knížek, že jo, prostě protože jsi tam používal slovník, který jsi tehdy používal, jako já myslím, že tak nakonec i právě ty umělecké díla jsou nějakým svědkem své doby a myslím si, že se dají třeba, když se promítají nebo u těch knížek prostě, že se tam dá dát nějaká vysvětlivka toho, v jakém kontextu zkrátka to dílo vzniklo, takže tohle mě hodně vadí. No. Říká Martina Formanová v Osobnosti plus. Vy jste zmínila, že možná znáte víc českých filmů, než lidé, kteří žijí tady. Dá se o nich něco říct souhrně? Je, tak vidíte, nad tím jsem takhle nepřemýšlela, protože já si to tak dělím na ty filmy od lidí, který znám a filmy od lidí, který neznám. Mě by spíš zajímalo, jestli tam vidíte prostě nějaký náznak, nějaký záchvěv výjimečnosti. Jo, tak určitě jako některý zaujímavý víc, ale já bych jako nechci... který dělat nějakého soudce a taky možná bych, jako určitě bych to musela trošku promyslet, jako za ty posledních pár let, co vlastně. A když byste takový, já nevím, jestli můžu říct fanoušek českých filmů, ale prostě jo, díváte určitě. Se na ně. Díval se na ně taky někdy váš muž? Jo, my jsme, no, jasně, samozřejmě. My jsme se hodně dívali, jako na český film. Mm-hmm. A měl komentáře v jakém stylu? Tak on byl takový, jako rozhodně nedělal nikdy nějaký složitý dramaturgický rozbory. Prostě třeba řekl, to byla blbost, ale milá. Tvorbu mimochodem jakého filmu jste se svým mužem prožívala nejtěsněji. A samozřejmě nemyslím Larryho Flinta, kterého jste dělala ještě jako scéna, jako pomocná scénářka, režisérka. Ne, já jsem dělala Miloše osobně asistentku. Ale tak tam jste byli na těsno, chápu. Mm-hmm. Ale z jeho pozdějších filmů, tak který jste spolu nejvíc řešili? Povídali si o něm? Přemýšleli? Který to byl? Tak
jako já bych se rozhodně nepasovala do nějaké role konzultantky na Milošových filmech, nebo, ale spíš jako pro mě je to asi vlastně kdeček, takže když se třeba točili Kojovi přízraky, tak jsme žili ve Španělsku, a tam to bylo hodně o těch snídaních, aby Miloš vůbec stála šel na natáčení. Ne, s těm legraci, ale tak hrozně pěkný období bylo taky, když tady právě v Národním divadle dělal představení Dobře placená procházka, protože na něm dělal se svými staršími syny, Matějem a Petrem, a vlastně hodně jsme tak jako celá ta rodina byla dohromady. Takže to bylo taky strašně pěkný období, ale já bych si rozhodně netroufla tvrdit, že jsem měla nějaký jako umělecký vklad. Ne, to vůbec, to jsem nechtěla ani tento dojem zbuzovat. Mě jenom zajímalo, jaký vlastně byl Miloš Forman v době, kdy natáčel další film. Mm-hmm. Jestli měl chuť se o něm bavit, nebo byl tak nervózní, že se s nikým nebavil a tak dále. No, jako jo, tak ne, že by jako se o tom nějak odmítal bavit, to určitě ne, ale na druhou stranu já musím říct, že ten Miloš byl asi vlastně hrozně takový individualista v tom, že on vlastně ty procesy probíhaly v jeho hlavě a on strašně málo vlastně mluvil o tom, jak došel k určitým rozhodnutím. On prostě podle mě si to byla směs jako nějakého racionálního uvažování a směs jako jeho nějaké intuice a takhle k těm výsledkům docházel. No. Takže bohužel takhle, ten proces neznám. Takhle tomu se říká nadání, že? Ano. Mariana Formanová, spisovatelka, scénáristka, byla dnešním hostem mým a já jsem tomu ráda. Moc děkuju, že jste přišla. Já moc děkuju za pozvání. Hezký den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.